Fabiano, my tady uvidíme zápas, ten váš mistrovský. Co po tomhle zápase bolí nejvíc a jak dlouho? Nejvíc bolí ruce. Paradoxně ramena, loktíky a nemůžu se třeba zvednout pořádně, jako zvednout ruce do horní poličky v lednici a tak, takže to je na tom to nejhorší. No. Kolik máte modřin po tomhle? Já musím říct, že tady po tom zápase nic, pohodička, ale většinou to bývají nějaké modřiny, podlitiny, boule, hlava, oči a tak 14 dní a potom se to střebá, je to dobrý. A co děláte pro to, aby to bolelo co nejméně? Musíte odrážet ty údery, chránit si hlavu, nebo co je nejzranitelnější část pro boxerku na těle? Já se snažím krýt si hlavu, protože to bylo takové kritérium mojí maminky, když mě pouštěla do profiboxu, takže si budu krýt nos, abych ho neměla zlomený. Nesplnilo se to úplně, zlomený už byl, ale... Kolikrát? Já si troufám říct, že jednou. Já potom popravdě ani moc jako nevím, protože tím, že mě netekla v životě z nosu krev, tekla mi vlastně jenom jako dovnitř, tak jsem ani jako nezaznamenala nějaké, jako, že by to nos byl úplně nakřivo, ale když jsme pak měli covidové testování, tak paní říkala, že jsem sám zlomený nos, se tam prostě nemůžu dostat a pak je to vidět vlastně, když nám dělají CTčka a všechno možný, takže tam jako nějaké pozůstatky zlomení jsou. Díváte se na svoje zápasy? Nedívám. Já pokud nejdu vlastně se soupeřkou na odvetu, tak se na zápasy nedívám. Proč? Já si uchovávám takový ten pocit, se kterým jsem odešla z ringu a to je pro mě takový jako super a nemám potřebu se v tom víc pitvat, už je to něco, co se stalo. Maximálně se na to kouknu jednou a to kvůli tomu, jaký byl komentář v televizi, jak to okomentovali spolukomentátoři a komentátoři toho zápasu. Už jste stihla tenhle titul oslavit? No já slavím tím, že se vždycky po zápase vyjím a to už jsem stihla úplně bravurně, protože mám 11 kilo nahoře, takže... Od toho zápasu už jste stihla? No, od toho vážení už mám 11 nahoře, takže tak... Vy soutěžíte v kategorii minimuší váha. Ona už je to atomová. Co to přesně znamená? Kolik smíte nejvíc vážit v tu chvíli vážení? Vlastně limit atomové váhy je 46,27 kg nebo 102 liber, pokud chcete, ale u WBC mají ženy výjimku a to kvůli periodám, takže máme půl kilo povolené navíc. Takže je to vlastně ve finále nějakých 46,77. A normální vaše váha je co? Protože tohle asi není přirozená váha. Kolem 57. Takže vy musíte během jak dlouhé doby schodit těch 10 kilo nebo 11? Já většinou vím o zápase cirka 2 měsíce dopředu. Takže mám 2 měsíce na to dostat tu váhu dolů. Jak to děláte? Já jsem takový jako špatný prototyp sportovce a když nejsem v nějakém zápasovém období, tak se stravuju vlastně úplně vším možným. Je to pizza, je to burger, prostě říkám, na co má tělo chuť, to si dám. Nějak to samozřejmě nepřeháním, nejsem každý den ve fast foodu, ale mám to takové jako otevřené. A tím, když přijde zápas, tak to začnu redukovat, nastavím si jídelníček, podle kterého se řídím, jakým výživový poradce mi s tím pomůže. A začne to prostě pomaličku klesat, no a poslední kila potom udělám, ať už v sauna obleku navlečená, nebo ve vaně, jak to zrovna vyjde, kolik mám váhu přes a tak. Co na to říká vaše tělo, na tyhle výkyvy? Protože 10 kilo plus a 10 kilo minus během 2 měsíců, to je velký zápřah. Je to velký zápřah, já si vlastně na to poslední schazování nechávám nějaká 3-4 kila na to dopocení, takže tou zdravou cestou, to celkem ještě relativně jako není tak strašné, to tělo se zvykne a tím, že se dostane do nějakých kolejí, má vlastně nižší příjem, vyšší výdej, tak jak to prostě u diet funguje a stravuju se fakt dobře, kvalitně, tak je to vlastně pro to tělo oproti mému jako běžnému režimu super. Horší je potom takový to dopocení a to už... Není to tělo, asi příjemné. Ta hlava není spíš spokojená, no. To tělo to nějak zvládá, já ho teda obdivuju za to, že to zvládá a děkuju mu za to. Ale ta hlava, to je taky složitější. No. Příjemný to není. Kdyby vám při vážení přebývalo pár dekagramů, oželila byste svoje dlouhé vlasy? Už i s těma myšlenkama koketuju, se musím přiznat, protože vždycky mi tak jako chybí těch 400 gramů a říkám si, to je jedna vana, je to půl hodina na pásu. Ty, kolik můžou vážit vlasy? A vždycky mi ty lidi okolo mě říkají, zapomeň, prostě to vypoď a je to 400 gramů. Co panky, ty si pletete sama na zápasy? Pletu sama, to je takový můj rituál. Já to mám vždycky v zápasový den, se vzbudím, dám si brzo snídani, potom si zapletu copánky, trénink a jdu si odpočinout. Takže kdybych si je nezapletla, tak se cítím taková jako neúplná a už je to jeden z těch mých rituálů před zápasem. Jste pověrčivá? Úplně jako pověrčivá nejsem, ale
mám prostě ráda před tím zápasem takový své stereotypy, jim pořád stejnou snídaní, protože jsem na ní jako zvyklá před každým zápasem a vím, že se po ní cítím dobře. Co je snídaně šampionky? Rohlík s máslem, se sýrem a s kolečkama okurky posolený, cereálie s mlíkem a vždycky to zakončím croissantem s nějakou marmeládou anebo s nutelou, co je prostě zrovna v nabídce. Vy jste přinesla ten váš vítězný mistrovský pás, tak na něm je několik fotografií. Co to je za fotky? Tak tady na té straně jsem vlastně já, na druhé straně je moje první soupeřka z doby, kdy jsem získala ten pás, což bylo v roce 2018. Potom je tu Leila Ali, což je první žena, která kdy vlastnila pás WBC. Je to dcera Muhammada Aliho a tady je vlastně ředitel pan Sulejman, ředitel organizace WBC, který už je teda po smrti a převzal to jeho syn. Vy máte přezdívku Andělská pěst. Kdo ji vymyslel? Tenkrát to byl reportér ze Sportovních novin. Dal mi to vlastně jako překvapení za první zápas, kdy za mnou byli v Německu, tak mi potom pípla SMS, ať se podívám večer na zprávy, že tam mám překvapení a byla tam přezdívka. Já jsem s tím teda jako nebyla vůbec spokojená ze začátku, protože můj trenér dostal přezdívku po tom, co lámal žebra, tak jsem mu začal říkat chirurg a lidi mají takový ty drsný přezdívky, jako Tyson trháč, tady to, tamhle to, tak jsem čekala, že budu mít jako typický úder nebo něco. Za co dostanu přezdívku, ale ono se to chytlo a vlastně jako nic typičtějšího už se asi jako nevymyslelo.